Jednoznačně je to vzpomínka na Vaška Chovala, který byl svědkem na mojí svatbě, který byl mým dlouholetým kamarádem. Ale z těch velkých vzpomínek, tak to je vzpomínka na shromážení v divadle, které bylo 24. listopadu večer, kdy se konal meeting, který zorganizovalo Občanské fórum. A právě do tohoto meetingu přišla zpráva, že předsednictvo ústředního výboru KSČ pod vedením Miloše Keše rezignovalo. A ten naprostý euforický výbuch nadšení a slz, tak to mi zůstalo jako v mysli dneška. Často si na to vzpomenu, jako když propadám trudnomyslnosti, že prostě to byly chvíle, které stojí za to, aby člověk v životě prožil.